Máte vystudovanou stavební průmyslovku nebo jiný obor technického směru? Pokračujete ve studiu na vysoké škole? Jste absolvent nebo už máte pracovní zkušenosti? Tak proč to neskusíte u nás? Město Kralupy nad Vltavou nabízí pracovní pozice na odboru realizace investic a výstavby a územního plánování. Kromě jistoty, příjemného pracovního prostředí a zajímavých úkolů nabízíme našim zaměstnancům také velmi dobrý benefitní systém. Všechny potřebné informace k vypsaným výběrovým řízením najdete na webových stránkách města Kralupy nad Vltavou.